vítám na kanálu Soně & Lifestyle. Jak musíš vidět, tak dneska tady nejsem sama. Mám tady hosta, přesně řečeno hostkyni. A velmi vzácného hosta. Je to, nebudu říkat už Lady D, je to Mama D. Jo, čau. Dádo, ahoj, ahoj. Moc ráda tě vidím. Děkuju, že jsi přijmula pozvání sem ke mně na kanál. Na takový malý rozhovor do pořadu na slovíčko. Já na tebe mám spoustu otázek a vůbec nevím, kde začít, protože to by se teď proměnil úplně život. Já Dádu samozřejmě znám už nějaký pátek a dovolím si říct, že jsi moje kamarádka. Takže tady pro vás budeme mít spoustu aktuálních věcí a překvapení, možná i pro vás, protože i já jsem byla překvapená. A tak, takže Dádo, prosím tě, možná jenom tě poprosím, možná ne úplně všichni, co nás sledují, tě budou znát, tak pojď říct, kdo je vlastně Lady D. Tak Lady D je vlastně známá česká pornohračka, pornostar. Teďka budu vlastně režisérka. A majitelka produkce. Majitelka, playmatka. Playmatka, jasně. A tak si všechno, myslím, tak všechno, viď? No a? A máma budoucí. Hlavně bude máma. O tom se tady samozřejmě dneska budeme bavit. Už jsi prozradila pohlaví miminka? Ne, protože já to ještě sama nevím. Sama to nevím. Tak škoda, si myslím, že budeme jako první, kdo to tady odhalí. Ale máme takovej tip, uvidíme, možná to prozradí. Ještě to neřekej. Jo, dobře. No kámoška mi totiž něco říkala a já jsem to doma neskoušela. A ono se říká, že když se vezmeš kelímek, načuráš do kelímku a dáš tam tu sodu. A že když ta soda hned vypije, tak to má být kluk. A když ne, tak je to holka, protože vlastně ta moč má jinou konzistenci, když je to holka a když je to kluk. Takže vlastně teď to mi bylo doporučení, protože já jsem nedočkala, jako co to bude. A mě to doporučila kámoška a říkám si, mám to vyzkoušet nebo nemám. No a nakonec jsem to jako ještě neskusila a nechám se možná překvapit. Já ještě počkám. Dádo, pojďme začít od začátku. Prosím tě, jaký bylo vlastně tvoje dětství vůbec? Takový celkem napad. Protože moje máma si pořád vlastně hledala nový přítele a vlastně první přítel mamky, tak to je vlastně můj nevlastní táta. A tam vlastně byl takovej trošku jako psycholož trošičku, že dělal různé věci, které prostě nebyly vlastně normální. Tady jsem ho dokonce viděla třeba, když jsem byla malá, tak se nějak hádali. A viděla jsem, jak mám leží na posteli a on sedí nad ní s nožem pod krkem. A to jsem viděla, když jsem byla malá. Jsme dostávali různý zracha za kraviny, třeba když jsem nepřišla za minutu 7 domů, tak jsem měla hned zaracha třeba měsíc. Mm-hmm. Pak jsme se odstěhovali k babičce, tam si máme pak našla vlastně u babičinou práci. V nový práci si našla nového přítele zase. Mm-hmm. K němu jsme se pak zase nastěhovali v blízkosti Prahy. No tak to bylo úplně šílený, to bylo šílený. Mm-hmm. To byl normálně úchyl a psychouš v jednom, přísahá. Mm-hmm. On vlastně ze začátku se choval k mámě hrozně hezky. Mm-hmm. A co k vám dětem? K nám taky. Mm-hmm. Nosil nám různé sladkosti, choval se krásně, mluvil s náma hezky. A tak jsem si říkala, že by to mohl být fajn chlap, jako mamka byla šťastná z toho, pomáhali. No a až do té doby, než jsme se k němu nastěhovali na barák, takže jsme mě bydleli a teprve tam všechno začalo nějak postupně. Říkal mámě, že nepije alkohol. Začal pít alkohol a pil skoro každý den. Potom bráchu strašně mlátil. Brácha vlastně dostal 50 Kč na autobus a on šel vlastně po škole domů a koupil si bagetu. Takže neměl vlastně další den peníze na autobus, takže jako řekl, že tam měl hlad. Tak řekl potom mám přítel, jestli by mohl dostat peníze na autobus, že si koupil bagetu. No a byl to průser, takže se řval, zmlátil ho rákoskou doma, ale takovým způsobem, že brácha měl normálně hrozně velký modřiny od rákosky na zádech a úplně to měl rudofialový. A dal bráchovi vlastně igelitovou tašku na učebnice, vzal mu baťoch a ať chodí 3 kilometry prostě pěšky do školy a zpátky domů. Mm-hmm. Jenom kvůli 50 korunám. Všechno odnášel brách a na mě byl takový hrozně
vždycky jako hodný, že mi vždycky všechno povoloval. A na mámu byl taky zlý. To bylo hrozně, že třeba když se s mámou hádali, tak to bylo strašné. On přišel z hospody domů, napitej, a teďka vlastně máma s náma spala v pokojíčku, protože viděla, že byl zase průser. Takže byla s náma, on přišel k nám do pokoje a řval na ní, Renato, pojď, potřebuji se omluvit. A máma nic, dělala jako, že spí. Pak se sednul k nám, jako kde máma se mnou spala na postel, tak se sedl k nám na postel. Máma spala a začal jí mačkat nohy. Fakt, když sám začal mačkat nohy a máma říká, co děláš, jsi normálně. A on, pojď se mnou, potřebuji se omluvit. Takže máma se zvedla naštvaná a šla s ním do kuchyně. No a začali se hrozně hádat a občas to vlastně končilo tak, že se občas něco rozbilo. Jsem přišla ze školy a teďka jsem řekla mami, co je, protože máma byla tahle a loupala brambory. A teďka ona nic, a tak jsem se na ní tahle podívala a ona úplně hrozně velký monokl na oku. A říká, kdo ti to udělal? Ne, ne, nikdo. Samozřejmě jí to udělal on. Takže se samozřejmě hádali, když jsme byli ve škole, takže jsem pak brečela, jako co se to děje. A to bylo furt, oni se pořád hádali. A nejhorší na tom bylo to, že oni když se hádali, tak vždycky máma si vzala nůž, brečela a jakože se jde zabít. A teď to jsme měli každý den doma. Jak dlouho? My jsme tam bydleli dlouho, asi tak 2 roky, 3. A kolik ti bylo, když jste rozešli, nebo když vlastně to skončilo? Jo, to si nepamatuju. Nepamatuješ si to? Takže vlastně se stalo furt tohle, že byla s tím nožem a já teďka s bráchou jsme nevěděla, brečeli jsme, ať se nechodí zabije, že jí máme rádi a tak dále, že tady musí s náma být. A já si pamatuju, že když jsem jí držela za ruce, tak mi říkal, tak brečavna, on se o vás někdo postará. Teď to nám řekla prostě šlo ven. No a pak jako ten její přítel šel ven. A jako šel se podívat, kde je, on prý, kde je máma, říkám, jakože jak to máme vědět prostě, když to je jeho prostě vina. No to bylo šílené, pak se vždycky máma teda jako vrátila. A potom jednoho dne máma šla do práce a byla to odpoledne. A já jsem šla zrovna po schodech do pokoje, jsem chtěla něco v pokoji. Takže jsem šla po schodech do pokoje a teďka on byl v místnosti v obýváku a on vyšel zrovna z obýváku. A zastavil mě, prý jako kam jdeš? A říkám, no do pokoje, prý, počkej tady, já se tě na něco chci zeptat. A tak jako úchylně, on byl v trenkách, takový starý chlap prostě a on na mě. On byl ještě tomu pivo, jo, takže prý, jsi ještě pana. A já stála u dveřích a já jsem jenom koukala, nevěděla jsem co říct. A pak mi řekl, a chceš být ještě pana? Ježiš. A teď já úplně, mě tak bušilo srdce. A teď jsem se modlila, co se stane, přísahám. A to je díky bohu, můj brácha šel zrovna po schodech za mnou do pokoje. To mě fakt zachránilo, protože já se nedokážu představit, co by fakt jako se mnou mohl udělat. A já jsem se hrozně klepala, říkala jsem to bráchovi a pojď, když mám přišla vlastně z odpolední, tak se mi to všechno říkala. Takže se zase ten den pohádali. A, no a mohla jsem zase za to já, protože říkala, že jsem kráva blbá, proč jsem tady to mámě říkala. A tak dále, no a samozřejmě máma zase začala brečet, a jakože se zabít a tak dále, a to bylo hrozný. Pak jednoho dne vlastně přijela s taškama, s kámoškou a odstěhovali jsme se v Vidni. No a pak jsem našla zase dalšího přítele, že od nový práci. Starý mi do teďka a to jsem prostě nedávala už psychicky, jsem to fakt nedávala, že mám tak a dost. Máma se teď bylo kolik třeba cca? To mi bylo 17 a pak mi bylo 18. No, tak se choval a chtěl si přivlastnit mámu, chtěl mít mámu jenom pro sebe a mít s ní svoji novou rodinu, samozřejmě se mu to už dneska podařilo, že jo. Takže máš ještě nějaký sourozence, kromě bráchy? Jakoby nevlastní? A to má s tím přítelem, no. A ty jsem neviděla. Takže s tím je do teďka a vlastně mám se mi neozývá vůbec, ten její přítel, ten vždycky se snaží jako, ať s náma nemluví, ať nemluví vůbec jako máma se svojí rodinou. Takže s mámou jsem v kontaktu už asi teďka 3 nebo 4 roky, no a to byl taky takový psycholog. No
A v 18 jsem se rozhodla vlastně, že už to nedávám a že půjdu do Prahy. Takže jsi se rozhodla, že půjdeš do Prahy a to jsi šla vlastně jakoby bez peněz, bez všeho. Dělala jsi tenkrát nějakou školu třeba nebo něco? Jo, studovala jsem uměleckou školu, byla jsem designérka a odešla jsem vlastně do Prahy jenom s občankou, prostě s dokladama. Měla jsem 200 korun u sebe a sobečím, co jsem měla na sobě. Jela jsem do Prahy za kamarádem, který mi řekl, že když budu nějaký problém, takže můžu být u něj. Tak jsem byla u něj, že tam můžu bydlet, no ale on chtěl sex a to jsem nevěděla, takže to jsem taky nezvládala. Tak jsem byla dalšímu kamarádovi a říkám, že nevím, co mám dělat a že se bojím vrátit domů a mu říkám, no a co chceš dělat a říkám, no já nevím, já nemám dodělanou školu, práci prostě nemůžu a já potřebuji prostě hned peníze, abych měla na bydlení, na jídlo, na oblečení a tak dál. Tak jsme přemýšleli. Nakonec z toho vypadlo, jako, že budu točit porno. Mm-hmm. To dělal tady tenhle ten kamarád tu nabídku. A on dělal nějaký pornoprodukce? Ne, ona jeho kámoška dřív točila a ona pak nějak přestala, tak ho napadl takový nápad. A tak jsem říkala, tak to je jako šílený, to asi jako nemám, a co chceš dělat, chci se vrátit za mamou a jako mít ještě větší průšvěk a říkám, no to ne. Ale to byla asi někdy toho rozhodnutí? Ne. A kdyby jsi se mohla znova vrátit do toho věku, rozhodla bys se stejně? Tak ono záleží, kdybych měla dobrou rodinu. Ne, kdyby to bylo tak, jak to bylo, tak by se rozhodla zase. Asi jo, určitě. Takže on ti dal vlastně jakoby nabídku, dal ti i nějaký kontakty, kam se máš obrátit, skrz tu kamarádku třeba, nebo? Ona ta kámoška vlastně znala všechny produkce a agentury, takže rozdala všude moje číslo a pak se mi začaly ozývat, takže já jsem měla práci ze dne na den. A vlastně začala jsem si šetřit peníze, našla jsem si byt, koupila jsem si oblečení a začala jsem žít. Pak když jsem bydlela sama, tak na mě přišel takový stesk, jakože tyjo, a kdo mi teď bude vařit oběd, když přijdu, kdo mi teď vypere, bude doma hezky čistě uklizeno. A tak jsem přemýšlela a bylo mi hrozně smutná, pak jsem si říkala, nebuď smutná, to zvládneš, musíš být silná, jsem si řekla. Tak jsem se schopila a řekla jsem si, že to musím nějak zvládnout a zvládla jsem. Jáde, prosím tě, v kolika teda jsi vlastně přišla o panenství? V 17 letech a v 18 jsi hned začala točit. Jo, a já neměla ty zkušenosti žádné, no právě. Začala točit. A jak jsi to jako zvládala těch produkcí, třeba nestyděla jsi se nebo? No jasně, že jsem se styděla, já jsem vlastně přišla první den na produkci a měla jsem točit. A teďko já vidím kolem sebe ty nahý herce, byla tam nahá herečka, měla krásný tělo, musím říct, a pěkný herec. No takový starší, ale ok, ujde. No a teďka jsem viděla nahatý a já bych tohle nemohla tady chodit nahatá. Víš, to mám na začátek, za teď se koukám, úplně na všechny. Hrozně se styděla teda, začali jsme točit video a ani jsem nevěděla, jak zahrát orgazmus, to jsem tam udělala. Počkejte, to takhle. Skoro zpívala. Prosím tě, a ty jsi teda měla kolik třeba partnerů, než jsi šla jako profesionálně točit? No, moc ne, takže kolik jsem jich měla? Asi jenom dva. Fakt? A jaký byl ten první sex? Vzpomínáš na něj, jestli byl z lásky, nebo to ne, bylo? Ne, to nebylo z lásky. Ne. To bylo, protože jsem chtěla prostě přijít o panenství. Fakt? Jo, ten kluk byl hrozně ošklivý. To byl, mě se tak na mě vůbec nelíbil. A zrovna tenhle kluk mi jako říkal, že mě připravil panenství a že pojedem na vyhlídku, tak já jsem říkala, tak jo. No a pak zase na poslední chvíli jsem to ten den odmítla a pak říkám, no tak jo, tak jsem přišla. No a přišla jsem na to vlastně na té vyhlídce o tom a vůbec to nebolelo. Nebolelo. Ne. My máme teda velmi podobný příběh s tím poprvý, ani mě se ten kluk úplně moc nelíbil, ale
Nebylo to teda na vyhlídce, ale bolelo. Mě to bolelo teda strašně. Jo, jako, já vůbec jsem se cítila teda. Ježiši, tak já teda to měla šílený a už bych to nikdy nechtěla zažít. No. Už to máme za sebou. Díky bohu. Včera večer usila, já to prvně zkusila, jam tady dá, mám to za sebou. Teda začátky u toho porna, takže já se vůbec jako neumím představit, jaký to je, že vlastně jako přesně tam přijdeš, tam jsou ty nahý lidi, oni jsou všichni na to zvyklí, berou to už pravděpodobně jako normálně, ale ty tam jako přijdeš poprvý. A co vlastně jako se teda jako děje, nebo já bych se asi strašně stydila, jako hrozně, úplně vůbec nevím, jako, co bych jako tam dělala, nebo jak jsi to třeba překonala tady tenhle ten vstup? Mně to trvalo 3 měsíce, než jsem to překonala. Mm-hmm. Tak jako šla jsem vlastně na fotky, a tam jsem se teda vyslíkla a tak jsem si řekla, jako, že ještě dobrý. Ale pak jako ty sex foto, jakože jsme měli sex a oni dělali ty fotky toho, tak to jsem se tak hrozně styděla. A pak ještě to video, no tak já jsem byla červená, já jsem se hrozně styděla. A hrozně nejvíc jsem se styděla za to, že jsem neuměla zahrát ten orgasmus. No a fakt mi to trvalo 3 měsíce a pak to najednou všechno spadlo. Že už jsi chodila na produkci nahá, už jakoby normálně. Jo. Co třeba ty pornoherci, jako udržujete nějaký třeba vztah i mimo ty filmy, nebo to natáčení, nebo jsou z vás třeba přátelé, nebo jo. Dáte si občas třeba takhle nějaký sexík jako v šatně, že vás to baví vyloženě, nebo? Tak já třeba na tomhle se úplně nejsem, že po scéně si ještě s někým rozdám sexík někde. Uh-huh. Ale jako mám kamarády v branži, většinou kluky, protože je s nima sranda a nevím, holky tam jsou většinou v té branži, každá na sebe žárlí, jo. To si mi dobře jako nahrála na další otázku, právě jsem se chtěla zeptat, jaká je rivalita třeba mezi těma holkama v branži? Tak jako pomluvá se tam každej. Uh-huh. A je to taky něco taky jako, že si tam třeba dělá nějaký záškodnický akce? Ne, to ne, ale spíš jako většinou každý roznáší nějaký nepravdivý jako věci. Třeba teďka se zase o mě vypráví, zase nepravdivý u nás v branži, jo, už jsem slyšela. Co třeba se vypráví? No jako, že přítel se mu dlouho nebude a že jsem úplně vypráví. A prosím tě, ty jsi měla takový jako asi největší rozpor s Daisy Lee, ale ono z toho potom vyšlo, že jste vlastně jako kamarádky. Tak jak to teda bylo ve finále? Byli jste na začátku třeba fakt jako, že jste se neměli rádi a pak jste toho využili marketingově? A nebo jste byli od začátku kamarádky a řekli jste si, že toho třeba takhle využijete? No my jsme se neměli rádi předtím, pak jsme se skamarádili, pak jsme udělali vlastně tu show. No a jako bavíme se normálně do dneška, jako ne, že bychom se bavili typu jako, že jsme BFF, že jsme každý den spolu, ale jako prostě normálně, jo, jako že jo, ahoj, jak se máš, dobrý, když to končí, jo. Mm-hmm. No když se vidíme, ale teďko jsem jí dlouho neviděla, protože je karanténa a tak dál, takže, ale jako žádný problém. Potkávali jste se třeba někdy na place spolu? Ne. Ty to máš tak trošičku jako zaměřený, že jsi vlastně bisexuální, že se ti líbí i holky, i kluci, ale asi jsi vždycky věděla, že budeš chtít být jakoby s klukem a mít třeba dítě, rodinu jednou nebo tak něco. A vadí třeba tvýmu partnerovi, že se ti líbí holky, žárlí na ně nebo? Jo, trošku žárlí. Fakt? I na holky? Jo, to mě celkem překvapilo, žárlí trošku na holky, no. Aha, takže pak to není jako, že budeš mít třeba doma, si občas vezmeš nějakou kámošku. No, to s tím asi nemůžu ani počítat. Tvůj přítel je teda z branže, takže předpokládám to, že jsi natáčela, tomu určitě asi jako nevadí. Ne, tak on říkal, že... předtím ještě říkala, že jsi nějaký holčí, že by nemohl chodit s pornoherečkou a tak dál kvůli té práci. A pak mi řekl, a pak jsi přišla ty a úplně jsi mi změnila názor. A řekl, že vlastně, že ta práce, co jsem dělala, tak mu nevadí, že mě poznal jako pornoherečku, tak prostě mu to nevadí, že mě tak poznal. Takže jako tahle doba. To sice jo, ale vlastně od té doby, co jsi s ním, tak jsi přestala točit. Jo. A to je vlastně taková jakoby nová etapa toho tvýho života, že jsi teda se rozhodla, že budeš vlastně podnikat, zůstáváš v branži, ale už netočíš a co teda budeš dělat všechno? Teďka rozjíždím svoji produkci. Ain't no maniacs by Lady D.
zaměřená hlavně jenom na anal. Proč zrovna na anal? Anal prostě. Je to jako, je to nějak, je to dobře prodejní, je to nějak jako nejsledovanější? Jo, je to dobře. No, přesně tak. Mm-hmm. A co třeba myslíš, že vůbec tady v téhle tý branži je jakoby nejsledovanější? Tak ten anal určitě a fetiš. Mm-hmm. Jaký třeba druhý fetiš je? Pis. Pak pis teda znamená, že po sobě čurají. Pis znamená čurání. Pak je fetiš třeba na silonky, že to jsem dělala fotky, takový fetiš, že jsem se oblíkla celá do silonek, to bylo taky zajímavý. Co je pak dál za fetiš třeba, ježišmarja, na fetiš na alkohol, teď se nemůžu vybrat všechny fetiš. Třeba kalhotky, na to jsou prý dokonce i automaty nějaký, jsem už slyšela. No, kalhotky taky. Že se teda může někdo jít a koupit si prostě použitý kalhotky, jako jo. Tak výkali. Ví, to ne, třeba, to točila jsi někdy něco takového? Ježiš, ne, to, ne, to nešla bys do toho. Fuj, to A takže to nějaký fetiš fekal porno teda, jo? Ano, přesně tak. A byla jsi třeba u toho natáčení někdy? Fuj, ne. Nebyla jsi nikdy. Ale tak tam musí smrdět hrozně, já podle mě. Ale já jsem slyšela, že vlastně oni to fejko, že to není real. Aha. Ale že slyšela jsem, jako ta první, tak to bylo, že vlastně on si dá nějaký prášek a že se to nějak pročistí a že to má být prostě čistý hovno. Hovno. Čistý hovno zní tak jako zvláštně, ale věřím, že může existovat. No. A druhý, tak to je vlastně, že oni to fejkujou nutelou. Aha. Mhm. Aha. Hm. Ale stejně to nechutný. Je to nechutný, ale nutelu mám zrovna ráda. Tak Dado, ještě když se pobavíme o tom, jak vlastně teda rozjíždíš teď své podnikání, svoji novou produkci, určitě bude i nějaký merch nebo něco podobného, tak mi řekni prostě, co pro tebe bylo nejhorší vlastně, když jsi začínala s tím pornem a vůbec, když jsi jim procházela, tak třeba jaký zážitky pro tebe byly velmi jako nepříjemný, co už by si nikdy nechtěla točit a tak. Nejhorší zážitek, která se byl pro mě, když jsem... Že třeba některé agentury napsaly něco a pak přijdu na produkci. A vůbec to tak nebylo. Třeba jsem jela, letěla jsem do Holandska a říkala, že tam budu mít klasiku, tak jako, že jsem si říkala dobře. A to je všechno, co mi napsala, tak jsem přiletěla a teďko já říkám, no a kde jsou ty mladí kluci? A ona, tady nejsou mladí, tady jsou staří, se starýma budeš teče. A říkám, cože? A to mě nikdo neupozornil. Takže jsem byla hrozně naštvaná a nemohla jsem už nic dělat, že protože jsem tam byla, no ale tak by mi nedali. Aha. Takže jsem to musela odtočit a v noci jsem hrozně brečela. A i jedna holčina tam se mnou byla ruská a ta to taky nevěděla, a agentu jej taky nic neřekla. A ta byla ještě víc v šoku než já, ta taky brečela chudák. No, takže... A z čeho? Jakože vám přišel nepříjemný byl ten zážitek, jako, nebo že byli staří, no, nebo... No, nepříjemný bylo to, že byli staří, prostě. Je to, když dědovi bylo 78 let, tak to není nic příjemný. Cože? Fakt, jo. A to ještě jim část jako vůbec stojí? No, to jsem se tak dělala, tak asi Viagra, ale se dím, že ho nekleplo. Jako. No právě, no. Co je jako já tahle stará, tak mě boltne srdce asi. No a co jsi teda dělala? Tak si to musela odtočit, zvládla jsi to? Jo, zvládla jsem to, ale když mě kamera nevidí na obliči, tak já na kameramana. co třeba ten děda, nebylo ti ho líto? No děda byl šťastný nakonec. Jo. Děda, no jako... A byl jako milej, hodnej, nebo jaký jsou jo, třeba takový lidi? Jo, oni byli gentlemani, to jako bylo hezké, a hlavně to nebylo žádné jako bum bum bum, jako třeba bylo to hrozně pomalý, že jo. Ale stejně to bylo prostě, no fuj, na to vzpomínám, do teďka je to strašný. Vzpomínáš si třeba na svůj první orgasmus? Jako opravdovej, nehranej. A to si nespomínám už ani s kým to bylo. Nevíš, ale orgazmu dosahuješ normálně. Jakoby. Jo, jo. A už i na natáčení třeba? Jo, taky. A já jsem třeba předtím měla takový problém, že já jsem nemohla dosáhnout, taky mám problémy, se to znám někdy. Já jsem třeba předtím měla takový problém, že já, když jsem chtěla dosáhnout orgazmu, tak já jsem si musela ještě pomoct. Což asi dělá jako každá ženská, to je normální.
Ale já jsem vždycky obdivovala ty ženský, kteří se prostě udělají, aniž by se museli pomáhat. Ano, prostě chlap. Ano, že mají vlastně jakoby vaginální orgasmus, že nemají klitorisální. A já jsem vlastně zjistila tohle, co takhle orgasmus. Až když jsem vlastně poznala člověka, který ho fakt strašně milu a měla jsem hrozně dobrou chemii. Aha. Měla jsem strašně dobrou chemii s ním a to bylo ještě s mým dánem bývalým. A to, tak to bylo úplně úžasný. A díky němu jsem vlastně zjistila ten svůj první orgasmus, aniž bych si vlastně pomáhal a bylo to dobrý. Prosím tě, a třeba takhle jako v osobním životě neměla jsi s tím problémy, že věděli, že jsi herečka? Jako, že jsi tě třeba jako věřili, že ty orgazmy fakt jako máš, anebo že jsi asi pravděpodobně uměla hodně dobře hrát, že jsi je mohla kdykoliv zahrát? Z začátku ne. Ne. Dobře. No hele, jo, lidi se mě ptají, jestli ty orgazmy hrajou, anebo jsou real. A říkám, že jsou real. Jasně. A mezi náma, jako, hrála jsi někdy orgasmus no, takhle jako ve vztahu? No ve vztahu jsem nehrála. Ne? Ne? Jsem vždycky se hrála opravdu, to jsem měla opravdu vždycky orgasmus. Jo, a kdyby ne, tak, no, tak to řekneš prostě. Ona většina holek, třeba, já nevím, jestli chlapi to poznají, ale chlap to musí poznat. Ženská, když má orgasmus, tak uvidí... Pánové, poslouchejte. Ženská, když má orgasmus, tak chlap, když je v ní, tak když ženská má orgasmus, tak se u ní uvnitř stahuje, jako, stahuje a takový jako vibrace stahovací. Aha. A některé holky třeba neví, neumí to hrát, že oni vlastně zahrají orgasmus a nestahují to tam dole. A to je průser, to je pak trapas. Aha, to je pak trapas, když tam to přijdou. Já mám teda ještě jeden tip a to je tep. Tep, protože hodně se to dá poznat i na tepu. Jo, jakmile máš orgasmus, tak vlastně ta tepna, tak tady na krku hlavně, tak ta ti vystřelí úplně, nevím, 200 pulzů za minutu možná, veď, nebo kolik. Takže myslím si, že i podle toho se to dá poznat. Jo, přesně tak.